Ale prostě nebeč. Ej, to se teda zvědaví, co se od toho borca dozvíme, vole. Co nám ještě řekneš? Řekni něco pěkného. Jaký máš nick na ty Steamu? čuráku, jeden vyjebaná, vole. A kolik ti je? Počkej, kolik ti je? Čurák vyjebaná. Co tě má zajímat, vole, já nejsem žádný kolik ti je? buzna, vole. Kolik ti je? 18, Co že? tě Myslím. zajímá proč, vole? 18 je? Ne, tak podle hlasu 18, to 19. Ne, však 19 jeden, ne? Jo, vlastně. Nejsi kus náhodou z Machové, nebo jako... Jo, že tam jsou takové děcka. To je na Slovensku taková takových Hej, Borže, máš X-Teen? Řekni nám On se tam něco. nebaví vůbec. Zrovna když ho natáčím, hej, řekni něco. On si zakládá X-Teen totiž. Že Steame. Hej, Steame. Nebudu se bavit s takovýma buznama, jako jste vy, vole. Hej, však Tak ty ještě vypadni. nevíš, co to je, vole. To se budete učit ve 3. třídě, víš, jako. No ty máš co říkat, vole. No, co ty mám máš co říkat? vole. Hej, zrovna Jak opakuje, poslouchám. jak neví co říkat, vole, jak opakuje. Hej, takový gangsta hlas, ty vole. Jo, že? Hej, ten by nás všechny rozsekal. Na Maděru, vole. Od práskl. By nám podpráskl pneumatiky, vole. Hej, frajer, řekněš něco. Hej, dělej, dokud Povolná. něco natáčím, hej, teď to zabírá moc paměti. Přesně. To máš problém. Jo? Jo, nějaký joke. Hej, počkej, a proč se jako v naší room vůbec? Že by nás pobavil. Si šel zvýšit Jo, ego, že je víš? bez tak. Nebo vy jste si ho někdo zaplatili? Kolik jste mu dali, aby nás to pobavil? Přejmenujeme tu roomku na potřebujeme pobavit kýdama. Hej, 20 korun jste mu dali aspoň. Jo. A tak to je Na dobré. limču. To by mohl trochu ocenit, jako 20 Jo, že? Naserte si, vole. Na kopou. No tak vypadí ty malý lidé. Jo, že Nechce vole. se mi, vole. Nechce se mi, vole. Nechce se mi, vole. Hej, ne, prosím, hej, řekni nám, kolik ti je, prosím. Hej, Na tak co, 12. vole? Na Ne, co, Ne, vole? tak jako vole říkat umíš? No, umím, Typu, no. tak- No umím, no. No, umím, No, no. nevím, Nejsi z Prahy, nebo tak nějak. Hej, jo, že? Nějak tak Nějaký Čech, vole. Hm? Jakože Čecháček. Jo, že? Hej, řekni něco, prosím, hej, prosím tě. něco ale normálního, jako. Jak co, když to natáčíš, vole, nasrat. Ty vole, to je nějaký chytrý týpek. Jo, no. Hej, ten u toho přemýšlel, on ví jak. On ví. Drž hubu, vole. Nebo co? Nebo co, jako přijdeš mi Hej, víš, splátit, že- ne? Hej, chceš Víš, že na adresu? TeamSpeaku jdou zjistit IP adresy? No, No co, vole. však on neví, No a co to je, podle počkej. IP On neví, adresy co to je. zjistíš adresu bydliště, víš, třeba. Teď už dostal strach. No, O. každý byl průměrný. Taky bych se bál týpka přes net, no. Je úplně mega, by za mnou někdo přijel a rozbil mi hubu. On mi to řekl taťkovi určitě. Jo, no. Mu nejde helikoptéra. Helikoptéra. Týmka, co nám ještě povíš? Už nic? Hej, prosím, řekni to, hej, prosím. Takový plsák. On se tam nekamarádi prostě. To ne. Taková škoda. Jsi úhod, vole. Jsi No, uhod, to už vole. nechci Úvod, něco vole. jiného. Jsi uhod, vole. Jsi zabil, vo. Rytmáš. Hej, týpku, prober se z toho kvasu, jo. Urychleně. Kvas. Jo, no, už nám něco řekli, pane. Už je to trapné. Jo, no už si to jen tak dopočtu, víš, jako, abys věděl. Hej, co to je? Já s tama prostě nemluvím. To je prostě... To je... Se On se vždycky urazil, ozve jenom za to je chvilku. totiž kido. Jsi úhod, vole. Jsi uhod, vole. Jsi úhod. Jsi uhoď. Jsi úhod. Bože, takové děcko. Kidoslav. Ještě ten hlas úplně jak... ty- Že to je gangsta hlas To- a to už nepoznáš je- Ježíši. To už mám, vole, Chipsy. hlubší hlas a i můj bratr 9letý. Jo, no. Hej, ho, tvůj brachu má nevěrný.
Co? Tvůj bracha už má 9? Jasně. Ty vole, jasně. V květnu 10. Dobrý zabiják. To mega zabíjí. To může konkurovat i tomu zabijákovi. Jo, že? Hej, už nám to si píše, ne? Sračku. Nebudu mluvit Já s už buznama. vím. Hej, tak proč tu si, vole, když nechceš mluvit s buznama? Máš buznu místo penisu, vole. No to tam On máš už vole on už výběž hledá jako IP adresu. hubu, vole. Hej, To neví, co to vole, je. pojď! Naber to do mě! Hej, víš, že většina holek má klitoris na zádech? Jo, víš o tom? Ale to je hrozná nemoc, jako to se netoleruje, to musíš prostě v 9 na očkování, víš? aby ti nevyrostl klitoris, víš, jako. Abys věděl, jen tak jako ty by třeba, Hej. vole... A víš vůbec, co to je? Byl jsi už na tom na očkování proti klitorisu? A víš, co to je? Budeš tam? Ne, nikdy tam nepůjdu, vole. A víš, co to je? A to je smrtelná nemoc. Srý, vole. Měj se ptát Co? mamky, co to je? Jo, hej, běž se to mamky a do videu se slyším. Na srdci čuráku. A to by maminka slyšela, takže to by nebyla ráda. Jo, nebyla moc ráda, jako asi náš. Co? Hej, ty jsi mega. Ty jsi mega týpek. Ježíš, takový kýdek, komediant to vole. Hej, těšíš se, až budeš na YouTube, frajere? A pojmenujem to steam.cz. Oni tomu neříkají YouTube, oni tomu říkají YouTube. YouTube. Nemáš co říkat, tohle. No, dívej, jak to přišlo. Však šaliku, hej vole, víš co znamená WTF? No. Welcome to Facebook. Hej, máš Facebook, frajere? Jo, mám, vole. Ukaž nám. Pošli. Ukaž, Na hej, jak srdci, Facebook. vole. Bude sám Na dát. srdci, vole. Let's Na make this srdci, fun. vole. Let's make this fun. If you run into my fun. I smell this danger. Tak mi napište svůj face, vole, uvidím. Jo. Tak počkej, tak mi tě pošlem na ten speak, jo? Frajo. Na drsňáku. Ještě se schválně podívám. Že nebudu mluvit s buznama. Taky se to nečetl, vole. Ten týpek je mega ve fíru teďka už. Však on už Jo, neřekl. už to Hele, bylo. Marčínku, Ano? ty jsi ten Lukas je fakáče. Ne, ten druhý. Ne, on Jo, je tam ten mezi to něma. sedí na rameni, vole, viď. No, nesedí, já jsem opřený. Sedí na rameni. Hej, tobě sedí na rameni asi mozek, vole. To byla Ty mu sedíš pochvala. na rameni a lásky po něho objímáš, vole. Jo. Aby Aspoň si někoho vůbec než důvodí, píšáky, vole. Nedokážeš dolit holku, vole. Hej, víš, to je můj nejlepší kamarád. Co kecáš, já jsem tvůj nejlepší kamarád. A však ty taky. To je stěr, vole. Ježiš, on mě úplně urazil. Kej. teďka s tím. Počkej, ty jsi jako setřel mě, jo, teďka. No, Týpku, ty jsi asi hodně Tak ale milý, že? příště nám to musí říct, až než budeš chtět střírat, víš? nějak se mi nechce, vole. Já jsem jako nějak nezaregistroval, jako Teďka počkej, nějaké ty na Facebooku, prosím, hej, fakt prosím. Na srdci. Tam on pošle, vole, On pošle, vole, Facebook svého taty, vole. Když tomu napíšu rovnou zprávu, máš si nepěkný čurák. Co Jo, to no a hej, Bude na YouTube. však jo, a potom to pošleme jeho mamince. Jo, že? Co to zkusil, nemá Facebook, vole, ani internet. Ani vole. YouTube nemá, že, maminka? A proč ho máš ty? Ani Jak se YouTube jmenuje maminka maminka nemá. jménem? Jestli mu chlo, nebo co tady před váma říká tohle. Aha. Turáci vyjebaný, vole. Aha. Turáci vyjebaní, Víš, vole. jsi tak... Čáci vyjebaní, vole. Čáci vyjebaní, vole. To je nějaká mluva těch 10letých nová, ne? No ty máš co říkat, vole. No ty máš co říkat, Ty vole. máš to říkat. No ty máš co říkat, vole. Hej, na tohle si budeme smát ještě dlouho. Však já to budu v záložkách, všecko na YouTube, vole, každý den budu poslouchat. Takový kidoj, to ne. Hej, škoda, že tu není Kamil, vole, ježiš, ten byl tak Hej, zbetlý, to se byl vole. pozdní díl. Jo, Ty by se na ně úplně vyžil, víš co.
Třeba Vilém, By mu odpojil internet, vole. Je neodpojil internet, já ho pořád mám, vole. Jo. Boje. To máš co říkat. Však jsem Ty mi máš řekl co ty říkat. debile, Hej, vole. kolikrát ještě řekneš? Hej, ty jsi úplnej kido, ty vole. No ty máš co říkat, vole. Však nevíš, co to je, vole. Ty máš co říkat. User joined your channel. Hej, Firešnek. User left your channel. Hej, Ernie, pak si to pustíme a budeme User počítat. joined your channel. A dáme si po každé panáka, jo? Hej, další došel, počkej. To je. User left your channel. Co říkal? Firešnek. Firešnek, hej, proč se odpojil Firešnek? Ne. Se bál, vole, vás. Hej, počkej, Tak už to tu bude máš, určitě, už tu máš holku určitě. na TSku, jakási Katka přišla, díky za ní. Ano, Díky. jo, Katka. Hej, počkej, já jdu říct. User left your channel. Ty debil. Však aspoň se seznámíš, ne? User left your channel. Ach jo. User joined your channel. User joined your Katka, channel. ale je to kluk nějaký škaredý. Jo? Jo. Ne. Takže ty jsi to Řekni to. nedělal, jo? Ty voho, to musím za to leskat. Za to skat, nebo co říkal? Jsi jí zkoušel zbalit, Jsi co? skat. Zkoušel zbalit. Hej, nauč se mluvit, přes nos, týpku, tak vole. nemůžu mít příhlas, víš o tom. On mluví přes uši a ne přes nos, vole. Tady v hubu čeká, ne? Říká. Čeká, ne, nebo co, vole? Tak to jsem ještě neslyšel. Čeká, vole. Ty vymýšlíš mega nové názvy, že? Jo, no. Však to je in teďka. To je dream. Pořiď si na sluchátko, vole, a pak něco říkej. Jo, pořiď si na Aha. sluchátko. Hej, nerozčiluj se. Ty jsi mega Tady v drsný. hubu, vole. Jaký Hej, rage, nerozčiluj se, máš slabé jaký srdíčko. nerd dětské. rage. Víc než infarkt, kamaráde. Tak se mi nechce. Cukrovka je dneska uchu, rozšířená, víš? Jo, Bacha co na je v to. modě, no. Jo, no a i v modě, přesně tak. Týmečku, já nechci umřít. No tak neumírej, Týmečku. vole. Chlapče maličký. Tady v hubu, vole. Ej, to už jsme slyšeli, něco novýho, prosím. Ej, Tak to už se mi jsme- nechce, vole. No, tak to je teda zajímavé. Jak se mi nechce, vole. Jak se mi nechce, Hej, vole. Joši, tak týpek je sypač dne. Jo, no, počkej, jak dlouho to natáčám, ani nevím. Nevím, to už nebudeš mít na nic. Aby to nebylo zase moc dlouhé. Hej, ty bude slavnej třeba za chvíli. Jo, no, budeš mě 1000 líbí se. Nejmíň. A víš proč? Protože budu slavný já a ty budeš na stejné nahrávce, jak jsou já. Mhm. Mhm. To se vyplatí, ne? Myslíš? Tak, no, slyšeli jak, vole. Tak určitě. Šeriku a vole krtek a.k.a. vole George by řekl. Aha. Aha. No. Teď. Co berete ve škole? To tě to Čítání, zajímá. čítání. Co berete Takže v prvouce? To mě to zajímá, vole, co bereme ve škole. Kurva, já tam nechodím. Jo, no. Aha. Tak to se máš čím chlubit, vole. To musí mít v hlavě pěkně Maminka ho učí nasrané. doma totiž. Ty máš co říkat, vole. Ty máš co říkat. To už jsem taky slyšel. hej. Já mám co říkat. A ty máš co říkat. Všichni máme co No, říkat. máš co říkat. Ano, všetci. Jo. Rozumím. Kamaráde, já z tebe nemůžu. Tak si naser, vole, ty. Jo, já si naseru hnedka, jak budu moct. Jaký chrchlout, vole. Mrt chrchel. Hej, drž hubu prase, vole. Hej, to byla Stevka, že? Jo. to Hej, vy jste nepamatuje, tak vole. nahoda. Mrt chrchel. Že Ježiš. říkáme, co to je mrt chrchel? Že no víš, to je tam to. Říkám, kurva. Ježišek, ten Ty s vole, tím. ty když jsi na hajzlu, tak ti maminka musí utřít prdel, aby si nepocákal, vole. A čím Aha, se a od pocákal? kdy z prdele chčíješ, vole. Ty jsi asi nějaký, vole, mentálek, ne? Mentálek bez No ty jsi ručiček. mentálně retardovaný, vole, tak drž hubu. Mentálně retardovaný. Myslím, že jsou to Rejče, dvě stejné slova, ale nejsou si jistý, jo, ale tak. Jo, on už vůbec neví, co má říkat, jo. Furt je to Jo, tady že- 60, jo, dobře, ty. Ten Co? typek je v pasti. Co, Ty vole? typy už Co, jo. vole? Četě je 60, vole. Určitě. Ty vole, tak určitě, jak říkám. Tak Už určitě. 60 letý člověk, vole, tady sedí u kompu, vole.
Co? Určitě. Však jo? Generace jde vpřed. No právě mladší, vole. Boje, co boje, staří. boje, boje. Pravdě. Důchodci PVN, kámo. Pvn. Víš, co to je vůbec PVN? To vypadá. Týpku, víš, co je PVN? Tupna. Vzpomínáš, Ševčo, na Tupna? No? Mhm. Tlumačův. No. Hej, ten týpek je úplně mimo, co by nám něco řekl? Hej, to mi Já neříká. nejsem mimo, já jsem Ultra jenom pomalé nasazení Tupna. Drž hubu, kurva, Jo. nikdo na ty keci není zvědavej. Tak se odpoj, ne? A jo. Typek je v rage už. Jo, no. Drž hubu. A co dál? Typek to je jako všecko. rage quit, ne? Já čekám, kdy to udělá. Tak. To bude nerd. Hej, co znamená časová flexibilita? Časovat xibilita, nebo co? Flexibilita. Jo, flexibilita, to je, vole, že máš jednoho člověka, který umí něco, ale dá se použít na mnohem víc věcí, že je prostě flexibilní. Aha. Že se v něčem víc A co je zná, ale časová dá se... flexibilita? Tak to nevím. A zodpovědnost. Takže to jsou kidy. Pojďme se radši zbavit se Steamem. Pečlivost. Mám rád Steam, jako. Já nemám rád Kdo by Steam. neměl rád s tím, vole. Jo, no. No. Hej, máte tvoje rodina ráda nebo ne? Já bych řekl, že ne, no. To ne asi, ty vole. Týrají tě? Já myslím, že dost. Ne. Znásilní. No ty vole, ty drž hubu, vole. Ve Co? škole znásilnějí na každém kroku. Tak to No bylo jasně. pěkně trapné. To byl humor třetí třídy, to už tady s tím nepochodíš. To už Jo, fakt a ne. to víš jak, vole. To víš jak, Proč vole. se- Proč jsme se nám byli, víš? Jak, Kámo. Ty jsi byl v prdeli, dobře, ty. No, je tam celkem dobře, a to je Jak se- půl kamarád. jak se nadrapuje, vole. Wait. Hej, takovej kidisa, ty vole. Kiddy-san. Drž hubu, kurva. Ťažký. Tebe už to nemůže, Čašky si jak žula. tebe už to ani nemůže bavit, prosím. Ťažký si, kámo, ťažký si. Taky Ještě už mě nebaví, to tak si se nebaví. odpoj, vole. Bot boy. Tak to je Pražák, to je jasné. To je jasné. Jo, těžce. Bot boy. Tak já se odpojím, jo? No. Mám se odpojit? Klidně, vypij ten recording posranej, vole. A odpráskneš mě tež? Hej, počkej, ale kde máš rodiče, že mluvíš tak prostě? Jo, no. Nemá. Jsem doma sám, Šli- můžu užívat. Šli na Sunar, A nikdo počkej. mě to v tom nezabrání. Pestěr. Nikdo mi v tom nezabrání, jsou ťažký. Jak žula. Ťažký. Si hrajou na som čarovný. Ježiš. Papaš potravu. Facebook generace jsou čarovný. Jo, no. Děti ztracené generace. Rytmus. Jako to ztracená generace. Ztratěná. Pane bože. No pane to je? bože, nevolej boha, vole. Však ten ti nepomůže, já vím. Jenom co ani pojistí. To jsem taky někdy slyšel, ty kido. Super. Ještě nám zaspívej, pojď. Nějakou koledu, umíš? Ne, neumím a nebudu ani zpívat, vole, protože jsem se to nikdy neučil na rozdíl od tebe. Ty Jo, ve ale... školce. Lololololololol. Ježiši. Ale zpívat už musíš umět od přírody, víš, to se jim tak nenaučíš. No, od přírody, jo. O to příroda. Oni mají před barkem přírodu. Bych beče. Drž hubu, kurva! Tam řve, Promiň. vole. Promiň mi to krány. Respekt, vole. Hej. Nemožné. Nemožné. Drž hubu! Hubhu? Ano. Čuráku. Nuda. Tak se odpoj, že ti nuda. Když je ti nuda, vole. Aha. Hej, Jochu, nauč se mluvit. No, Budeš ty jak máš, Vilém, co budeš jak Vilém za chvíli. A já jsem Milion tě chtěl 4 říct, ale tisíc. Drž já hubu, jsem to nestihl bro. nějak. Jsi šlama, vole. Milion 4 tisíc, vole, už jak Vilém. Jsi šlama, vole. To se omlouvám. Což lamám, vole.
Udělal jsem ten životopis, chceš? Teda do to? Fajn, vole, napiš. Však ty nevíš, co to je Pokud životopis. dokážeš to žádnou na klávesnici, vole. Ježiši, takové kidoidní keci, jaké děcko. Já už vůbec nevím, co říká. No ty máš co Já jsem si úplně Hej, on už ztratil, je- co říká. Hej, To on musí už- maminka držet, vole, za ručičku, abys nespal, vole, za židličky. A Musí když se vole tebe se stojí mluvit, na vole. židli, na Musí židli tebe se mluvit sedí ty určitě fotr, kriple. viď, vole. No, Na tak židli se určitě. sedí ty kriple. Drž hubu! Nebo A ještě já vám Kurva pošlu vyjebaná. tady malého Steama. Ještě já vám pošlu tady malého Steama s taťkou, dívejte. co tu vidět. Jo, no tě. Jaká odrůda brambory, vole. Taková Jebaná, brambora, vole. vole. To je úplně Taková ono. odrůda brambory. To je úplně ono. To je úplně přesně. Já ti pošlu tvou fotku, jo? Ty se zvědavý, vole, to bude nějaké, vole. Nějaká opica, vole, kreslená. Víš, co mu pošli? Ševčo? Homo soukupa. Víš, co mi to je? Ševčo? Ano? Pošli mu homo soukupa. Proč jako? Nevím, Bude ten stěr. ten bude mít Jeho no, úplně- přátelí. To bude stěr. Už poslouchajte. Ale já myslím, To bude stěr. takové to na tom netu. No to je jedno, ty nevíš. To bude stěr. To poslal? Ještě ne, on neví, jak se kopíruje, víš, když musí... Dej si tuhle adresu, Se ten musí- druhý řádek a čtvrtý obrázek, vole. To seš ty. To neumíš jako, vole, vybrat obrázek. Druhý řadek, čtvrtý obrázek. Ježiš, nej, no to tě sundal teraz. Ale řekl bych, že ten první je o kotel horší, ale tak... Jo, no. No, to seš Nejsou, ty. nejsou Martinku, to seš ty, ten první obrázek, vole. Jo, tak jo, dobře. Že jsem mu vaní lidé, aha. A daj rášek, vole, ten třetí. No dobře. Jo. Ještě něco jako? Jo, Ke- aby zavřel hubu už, kurva. Jo, a kolikátý jsou já? Počkej, ještě mě nic neříkal, kolikátý jsou já? Ty? No, Ty jsi ten druhý řádek a pátý obrázek, vole, to jsi ty. jo, a víš co tam je? Jo, Umíš vím, počítat vole, do 5? Tam Ty vůbec žádný vole. obrázek není, vole, žádný člověk. Ne, Víš, tam, to je, tam hej, zhutovaná poslouchej, opice, vole, to seš poslouchej, ty. víš? Poslouchej, to je 1, 2, 3, 4 a 5, víš? To není 6, 5. Chápeš, ne? Umíš počítat do 5, ne? Učili vás to. A ty jo? No, teď jsem ti to přeříkal. Drž. A nebo že No už teď ti tam mluví maminka a víč, vole. Ne, to je můj brácha, víš? Máš pět. No že to se úplně 5 stejný- hodin, ty 5, vole, demente. Drž Kámo, ty hubu, máš úplně, vole. ty máš úplně stejný hlas, kámo, hej, co tady valí. User disconnected from your channel. Ty jsi to mimo týpku, už si zpamatuj. Hej, líbí to, hej, líbí. Jo, on už to líbil, no.